Takže tady v Ronově nad Sázavou se díváme na krásně vytvořenou maskota firmy Apoly, která tady sídlí. Je to z betonu udělaný velký drak. Krásnej. Tak to zatočený ocas. Tlapy. Krásně složený křídla. A proč to hlavně filmuju, je taková jedna zajímavost, že tadyhle pod tím křídlem složeným se nalézá ptačí hnízdečko ve výšce zhruba 1,50 m nad zemí, je takto umístěno tady za tím skladem toho křídla. Takhle u silnice vítá návštěvníky drak Apoly.